Čau všichni, já vás vítám u dalšího videa. V dnešním videu si zahrajeme hru Call of Duty 2 a dneska nás čeká Operace Kobra. Tak jdeme na to. Me and the fellas, I'd say we're doing pretty good. Not good enough for Pearson, but nothing is. Maybe I'll get home by Christmas with a couple medals on my chest. But first, we gotta take Marinier. Schmeling versus LaMotta. Schmeling would have KO'd LaMotta. No way. And Schmeling's a Nazi. I'd shoot him in a heartbeat. Now, they made him their poster boy. That guy didn't have a choice. We all got a choice. You know, Nietzsche said there was only strong... That's enough mouth. All right. What about Lewis versus Sugar Ray Robinson? If we're talking 1938, Lewis Robinson wins hands down. Hey! Look who came back for more. I thought you were out another week. Not after I heard a bunch of tough SOBs were about to take Marinier. Yeah, well, playbook's working. At this rate, we'll be home by Christmas. Don't just stand there, let's see. All right. Not bad, eh? Oh. I've seen worse. Glad to have you back, Private. Good to be back, sir. All right, fellas. We got a unique opportunity here. This is our chance to break out of Normandy. It won't be easy. The hedgerows are heavily defended. We got reports of crowd armor in the area. But if we can hold and secure Marinier, we own the roadway. And if Zussman can take a knife in the gut and come out swinging, I like our odds just fine. Always bet on a winner, sir. For Turner, shielding us is his noble calling. Let's move! The war just has a habit of getting in the way. Tak jo, operace Kobra nám začala. Nalezeme si na tuhle starou plechovku a jdeme na ně. Hey. You know, a wound like this takes 8 weeks to heal. I'm ready, Sergeant. You've got my word. Oh, your word, huh? That don't mean shit to me. So you're good, huh? I'm just fine and dandy, sir. You got guts, Private. I just don't want to see him. Tanks rolling! Hang on tight, boys. It's gonna get rough. What else is new? I think Pearson likes you. Like a lion likes a steak. Let's go! Let's go! Looks like you're holding up all right. Yeah, how about yourself? I couldn't let you guys have all the fun. Fun's not allowed under Pearson. You know why he's always writing you? Kasserine Pass. Lost my best friends there. Yeah, earned him an Article 15 and a demotion. He had to be a hard ass, and his men paid the price. Mission was FUBAR, a massacre. Nazis had no mercy. No, we only survived because they didn't have time to seal the western exit. Almost lost everything thanks to that son of a bitch. And Turner still ain't over it. Matter of fact, he was the one who wrote him up. Pearson figures if he makes you a model platoon, he'll get it scrubbed. Only we're doing the scrubbing. Yeah, now you're getting it. It's why he's never gonna give up. He'd kill to have it removed. You know what I'd kill for? Decent grub. You just had supper. Hey, shit on a shingle doesn't count. Hey. How about barbecue, eh? They never stood a chance. I'm guessing no to the open casket. Yeah, that's somebody's son. Nah, it's a crowd. Now Daniels is right. They're not all bad. They did give us Kepler, Mozart. All right, college. Marlena Dietrich. See, that's more like. Don't forget about their inventions. You got the printing press, electron microscope. Frankfurters. You guys are killing me. You guys hear that? It's headed this way! Stukas, inbound! Me out of that! Clear the tank! Enemy tank! Get off the road! Tak jo, jdeme pobít pár šedokabátníků. We have to protect our Shermans. That's black fire in the distance. We're gonna capture one of the AA guns to bring down those Stukas. Jedna hlavička. Everyone down! You gotta hit those enemy
Hodíme tam dárek. Ale hodíme rýmovnici. Další granát. Je to, tak to není čistý. Dál. Máme si lékárničku. A rovnou si můžeme vzít další. Hodí se. Ik. Zkusíme to někdy oběhnout. Protože tady se mi to nelíbí. Aha. Tak druhý pokus. Tak znova. Zabijeme tohle. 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 Kárničku. Umři. Tady jsou ty Němci normálně nesmetelný. Jasně. Pojď sem lékárničku, rychle. Sem hodíme granát. Je to asi čistý. Ale že jsou ještě nějaký soudruzy. Au. Jsi hotovo? Jo. Díváme se po lékárničkách. Docela by se hodili. Tady jedna. Aspoň že tak. Jsem našel jednu. Fuxneme na ně dolů. Aha. Tady jeden hajal. Au. Au. Tam hodíme granáty a nebudeme se s nima vůbec nějak párat. Přeběhneme sem. Jedna hlavička, druhá, třetí. Hoď sem lékárničku. Co, bude ještě někdo za náma, že tam střílíš nebo co? Asi ne. Mi dej náboje, dík. A jdeme dál. A je, ale... Dáme si lékárničku, tady je jedna ještě. Tak si dáme rovnou obě. Zabijeme dále toho, tak nezabijeme až teď. Tady je ještě jeden, tady jsou ještě dva. Já vole, nechte mě chvilku bejt.
Toho, jdeme se střelovat letadla. A kde jsou kluci? Tady. Tak, pojďte další. Jsem slepej, nebo tady nejsou teď? A já nevidím, jo, tady. Ještě jednou, prosím. Oha, on přežil. Toho, tady jsou další dva. Taky hotovo. Tak už polejte další, ať to máme rychle za sebou. Tady. Hotovo. Aha, tak ještě ne, ještě jeden. Hotovo. No ještě na 2 hodinách. Tak to jo. Ještě někdo? No, ještě jeden. No, máme hotovo. Tak tohle šlo docela dobře. A jdeme pokračovat v téhle misi. Plechovky už dorazily. Musíme tady najít nějaký samopal, protože ten Colt není úplně dobrý. No, a chceme kara ještě a uvidíme. Kárnička. Tak už se vykecejte a jdeme. Tady jsou náboje, tak se je vememe. Wish I would have gotten to that flat gun sooner. Can't blame yourself. Those are civilians. This is a war car. Over here. We've got a vantage point. Get out your binoculars. There's Perez and his boys. We're heading right into hell. We gotta hit those pack up. Tak jo. Jdeme nejspíš zničit ty děla. Tady vidím, že je odstřelovací puška. Si ji půjčím. Mě barely. Skočíme dolů. Oj. Máme si asi kara. Skočíme dolů. Rád bych si vzal ten jeho kulomet. Uni. Bouchni, umrý. Toho vemu a rychle pryč. Dáme se lékárničku a jdeme je rozstřílet. Nám je ukaž, kde jsou. Oj, jsem málem umřel. Asi to nebudu hrát tak agresivně. A nebo jo, budu. Jdeme náboje. Pojďme lékárničku, prosím. O, další s kulometem. Ať sem nejde, prosím. No, on sem jde. Je hovado. Tady jsou další, aha. Hotovo. Bereme lékárničky. Nábojů máme dost.
A jdeme dál. Já si vlezu třeba sem. No je to asi jedno. Ale vidíme nějakýho... Jedna hlavička. Bude tam ještě někdo? Zatím ne. Ale tady je jeden chlapec. Oh. Nám přibývá další jeden. Druhý. Třetí. Máme si lékárničku. A teď vůbec nic nevidím, granát, hodíme jim ho zpátky. Au. Další. Jo, jdem tam proběhnout. Je lékárnička, jde ho bejt. To. Nemáš zač. Vem si lékárničku. Rovnou si je všechny doplňuje od zásmena. Aha. Tenhle si myslí, že uteče. Ten taky. Toho. Náš tančík to koupil. Jeden, tady je zase kulomečík. Taky mrtvej. To ještě další. Tady určitě někdo bude vevnitř. Aha, tady ještě jeden. Od... Aha. Tak to byl nesmrtelný, dostal hlavu a nic se nestalo. Tady to vypálíme. Jsi hotovo. Jo. Teď máme zničit děla. A zase vidíme barely. Tak, aha. Tak jeden barel. Lidu si přebijeme. Tady někde tady je druhý barel. Tady pošleme jednu hlavu. Ale poslední. Tady taky jeden kluk. Ale běží druhý. Toho jsem netrefil. Další. A jdeme na to. Granát, zase jim hodíme zpátky. Tady přeskočíme ohradník. Tak nepřeskočíme. Protože to nejde. Aha, to se zdává, tak ho necháme bejt. Přebijeme si. Lieutenant. Pokecáme s kamarádama. Hold on. CO approaching. All right, listen up. Charlie Company's under assault near the church. They need ammo and fire support. Send a squad immediately. Sir, we're already stretched pretty thin. Then stretch thinner. Yes, sir. We can take the jeep, so we're gonna need armored support. That's the plan. Perez! Pearson will follow you with the squad. Can't do it. Just got orders from Collins. We're heading west with the 11th. God damn it. Those boys are running out of time. You're on your own. Take the jeeps and head out. Move! All right, snap to it! Charlie's up shit creek and we're the paddle. Let's go! Let's go! A je, já mám řídit auto. No, toto dopadne. Hey, which way to Marigny? Si už jim ho zpátky nepřivezu. Buď umřu, anebo to auto půjde do šrotu. A zkusím to nějak odřídit. Tady do mě kolegové bourají. Mě jaký nepřijde vodník úplně hezký. Já mám problémy už sám takového sobě a oni do mě ještě bourají. Tady to prokličkujeme hezky.
A je, je. Pojďte. Tady tohle přejedeme. Bum. Tank. Tady se takhle vytočíme. Jdeme dál. Jsme to tudy. Hop. A zdar, kluci. Pane Šrot. Tak na to jdeme znova. To nemůžu trefit. Co to je? Se postaráme co nejlíp, aby nám neničili tolik to auto. Akorát mi to moc nejde teda. Tady vím, že to bouchá. A jdeme na to znova. No, náš žíb už taky má málo životů. Ale tak snad to ještě zvládnem. Ale potřeba, aby to skončilo. Jinak to budu zase opakovat. Ne, nestůj tady! Asi o to. Jo. Thank Captain Davis. It was his orders. Okay. It's too late to press on. It looks like you boys got a reprieve. Excuse me, Sergeant? Yeah. Isn't half the Crowd Army on the other side of those buildings? Shouldn't we find a better place to set up a perimeter? Sure, Private. Why don't you book us a room at the Ritz? Sir. He's scared as all. Why don't you worry about your own problems? Like how that side is gonna hold up tomorrow. I'm right as rain, Sergeant. Daniels, why don't you watch him? The only thing more dangerous than the enemy is pride. Rest up, boys. We take Marinier at first light. Can't believe I'm fighting alongside Zussman again. He's holding up all right, considering we just blasted through miles of hedgerows. You'd think Pearson might go a little easier on him. You'd be wrong. Takže jo lidi, úspěšně se zvládli operaci Kobra. Já doufám, že se vám video líbilo a uvidíme se zase příště. Takže zatím čau.